kdy jeden dragonský jediný cestoval zemí sem a tam, konušci klusal jeden za druhým, kopita klapala, třetí za prvním, čtvrté za druhým. Jeli a jeli, až k večeru do města přijeli. Všichni už notně unaveni byli, pěkní dragouni se ani neusmívali, fousky pod nosem se jim nekloutili. A na začátku města, hned za samou branou, hospoda. Sotva vojáci s koní se sedali, prach z bod oklepali a hned, Šenkýřko, co pak nám k večeři dáš? Šenkýřka šikovná byla, do džbánu pivo jim nalila a než se dragouni dvakrát, třikrát na dno podívali, nesla jim na stůl kuřátka pěkně do zlatové pečeny.